Takže zdravím příznivce kytary. Chci se omluvit za předešlý video, že z technických důvodů se mi to tam nějak prostě nepovedlo dokončit. Takže jsem tam psal, že snad bude něco příště, takže jsem se rozhodl, že něco znovu vám ještě ukážu. Takže teď jste slyšeli ten podklad, je to tak pomalinký, romantický. Je to durová skladba z A-duru, takže tam máme A-dur, fis-mol, D9, dur teda, D-dur 9 a E-dur 9. Zase nějaký slabší proslov. Co tam zahrát, jak se tam orientovat v té skladbě. To znamená, standardně máme, jo, pentatoniku, to je 5 tónů, pak máme bluesovou, ta má 6 tónů. A když tam ještě přiřadíme D, D-durovou bluesovou, tak už máme o 2 tóny navíc, takže už to už nemáme 9, ale 10 tónů, to máme 10 tónovou stupnici místo 8, protože durová stupnice má 8 tónů. 13 tónů samozřejmě. Takže nejdřív vám to ukážu v té pentatonice a durová se hraje. Jo, pro vás, co začínáte, nějak se ještě na tom vatníku neumíte orientovat, to vám to dělá problémy, když se tam přesunete, tak je dobrý si tu pentatoniku druhou naučit tady. Použijeme i tu basovou ečkovou strunu. Jdeme sjet na to háčko. Jo, a vrátíme se potom teku do toho vyššího tónu 6-5. Pokud se posuneme až do toho Ečka, tak ten prstokat je takovejhle. Tady máme Ačko. V tom základním Ačku, jo, v té tónice. Takže ještě jednou. Jo, to byla pentatonika A-durová. A-durová stupnice je de facto v intervalech, teda po tónek jako C-dur, akorát, že
C-dur a stejný prstoklad, když transponujeme o tři tóny níž, to znamená stejný prstoklad, budeme hrát A-dur, tak máme A-dur, jo? A-dur má tři křížky, má cis, fis a gis. Já vždycky se držím standardně ty durovní stupnice, jo, protože ta pentatonika je de facto okleštěná, má jenom 5 tónů. Jo, takže o ty 3 tóny je okleštěná a bluesová má přidaný mimo tu stupnici ten tón, jo, protože ani v adorovní stupnici máme cis a bluesový máme C jako tón, jo. Takže tam máme jeden tón navíc. No, to je ta pentatonika. Když budeme hrát durovou, to je ta durová. Takže si teď ukážeme jo, tady máme háčkový arpeggio. Arpeggio jsem vysvětlil v několika videích, co to je. To je prostě háčkový akord, ale hraný po jednom tónu. Jo, to není vybrnkaný po jednom, jo? D-dur. E-dur. Jo? To Ečko. Takže já tady vám ukážu, že se dá pěkně začínat. To arpeggio. Tady je ten fis. Tam jde ten D9. A E9. A můžeme zpátky skončit, kde ta skladba začíná, jo? Takže to zkusíme si rozjet v tom rozloženém akordu, v tom Ačku. No, takže jsem tam zahrál 3 arpeggia. A-dur. Jsem tam dal jenom melodický průběžný tón, na to fis. No, jinak fis by bylo takhle. Místo toho fis jsem tam jenom zahrál průběžný tón. Pak jsem tam zahrál D-čko arpeggio. Snížil jsem tady průběžný tón do cis, abych tam mohl zahrát Ečko, jo. Jo. A
Jo, tak jednoduše. Můžeme zahrát i... Hrajeme arpeggio a pak můžeme tam zahrát nějaký pentatonický... Že tam půjde fis, jo? Jo, a takhle to tam jde. Takže vám to teď tady ukážu tady z toho rozloženého akordu. Já jsem tam jenom rozložený akordy. Pak jsem tady hrál ten fis mol. Pak tam jde to Dčko. Jo. Jsem v Ečku, jo. Jsem zpátky v Ačku. Jo, takže je třeba se učit i vybrkávat ty akordy, jak já říkám, že akord je základ. A zvláště tady v takovýchhle skladbách, které jsou docela pomalý a táhlý, tak ty arpeggia, pokud se nemusí jako v nějakým hard rocku, se vyhrávají hodně rychle, tak tady se dají docela poměrně pomalinko hrát melodicky. Jo. Jo, arpeggích. Maximálně tam dáte jeden nebo dva průběžní tóny, aby se nějak ty dva akordy spojily, jo. Jako jsem to udělal tady. Dal jsem tam Ečko. Jo, to znamená Dčko, E, no, tak jednoduše se to dá hrát, jo, takže ještě si tady zkusíme zkombinovat tu durovou a ty dvě, pentatonika a bluesová. Jak to bude vypadat, jo, zase nebudu tam nějak moc špekulovat. Budu se snažit dodržet, aby to mělo melodický ráz, jo? Nebudu tam dělat nějaký velký rytmický přeběh, jo? Takže melodicky.
Jo, takže takhle se to tam nějak dá propojovat. Docela jsem tam se snažil použít dosti arpeggia. Jo. To je fismy. D. E9. Zpátky Ačko, jo. Většinou já ty melodie stavím, možná jste si tam všimli, že jsem zase používal ty tercie, ty šestky a zase tam používám ty tercie. Já tady ukážu. Tak si tady postavit solo a ty bluesový. Nebudu tam hrát arpeggia, nic, budu hrát jenom holý tóny a bluesový stupně. Adurový bluesový, pozor, jo, neplete si to, protože tohle je molová, tohle je důrová. Jo? Tak pozor na to, jo, neplet si to důrovou a molovou. Takže co ukážu, tý bluesový důrový.
co člověk umí znát, tak to jde rychle. Tam ten svět se vám ukazoval včera tady. To hraju o tři polení. Akorát, že to hrajou v durový teď, jo. Hrajou oktávu vejš teď. Co vám tady ještě předvést? No, to byly s blízem hádurový arpeggio. To celý arpeggio hádurový. Ještě vám něco tady ukážu v té durový. Takže myslím, že jsme to tady vyčerpali. I vám na, zrovna na ten podklad bude docela dobře hrát, protože je to pomalinký a melodický. Thank you.
Takže co k tomu víc dodat? Cvičit, cvičit stupnice a prostě někdy příště.